Dobrý den. Dobrý den. Pojďte dál, děti se už těší. A? Už je tu taká čá, pojď. Co říkáte mému kloboučku? Šik, že? Jeden pán v tramvaji mi to přímo řekl. Velice vám sluší. Měla jsem podobný, ano, ale darovala jsem ho. Promiňte, musím vás představit. Slečna Millerová. Klavírní virtuózka. Těší nás. Promiňte, děti čekají. Myslím, jede na hudbu. Dost! Tam je cis a ne ce, zahraj to sama, ty nebudeš, ty budeš. Co to děláš s tím pedálem? Neslyšíš, jak to bučí? To je piano a ne kráva. Mám zás nervy na dranc. Se mi zdálo, že vidím krávu. Tak, celý znovu. A! Představte si, že ten plášť... Co tam ta Millerová dneska vyvádí? No, tak co? Co je s tím pláštěm? Ten plášť je pryč. Vzal ho snad Rumburak? Spíš ten jeho sluha. Je to ďábel a jmenuje se Blekota. Musel se sem nějak dostat. To je krzost. Vzal sebou i svého čerta. Převlíkl se za šoféra a dostal se nějak do hotelu. Ten plášť mi vyfoukl přímo před nosem. To se měl vědět, já bych ho... Nějak jsme se museli minout. Strašná situace. Já vůbec nevím, jak se o tu dostaneme. Paní Majerová, já se ovládám. Já se ovládám. Co se stalo? Kdybych se neovládala, stalo by se neštěstí. Já mám nervy na dranc. Chvíli, vidím krávu, zebru, teď tam byl vlout. To je vyloučené. My nic takového doma nemáme. Byl tam dromedár. Uklidněte se, až se vdáte, pustíte všechno k vodě. A. Vaše veličenstvo, musíme najít rychlé řešení. Ano, ano. Ten pán je svobodný? To není partie pro vás. Ten pán není z tohoto světa. To by mi nevadilo. Já bych se vdala třeba do pekla. Naschledanou. Naschledanou.